Boj o Pyrenejský poloostrov. Nejen hospodářské úspěchy, ale i zahraničně politické cíle Francie závisely po roce 1806 na důsledném dodržování kontinentální blokády. Napoleon byl rozhodnut vynutit si její dodržování ozbrojenou mocí. To jej vedlo k válce na Pyrenejském poloostrově a později také ke vpádu do Ruska. Španělsko mělo vůči revoluční Francii specifický vztah. Nejprve se španělský král připojil k intervenční válce evropských monarchů, ale již roku 1795 přistoupil na mír a vzápětí byl přinucen ke spojenectví s Francií. Profrancouzská politika byla dílem prvního ministra Godoye, jenž si touto cestou chtěl zajistit trvalou mocenskou oporu svého zkorumpovaného a obecně nenáviděného režimu. Španělsko se dostalo do trvalé závislosti na Francii. Také do války proti třetí koalici proto vstoupilo Španělsko po boku Francie a poskytlo jí především námořní síly. Porážkou u Trafalgaru bylo zničeno nejen francouzské, ale také španělské válečné loďstvo. Když bylo po vyhlášení kontinentální blokády zřejmé, že Portugalsko bude nadále udržovat obchodní spojení s Anglií, dal Napoleon roku 1807 Godoyovi pokyn k novému vpádu do Portugalska, tentokrát spolu s francouzským expedičním sborem. Mezitím však vznikla ve Španělsku složitá vnitropolitická situace. Vnitřní opozice proti Godoyovi se shromáždila kolem ultrareakčního korunního prince Ferdinanda, který se pokusil o státní převrat. Godoy nebyl schopen situaci zvládnout a do Španělska byly vypraveny francouzské intervenční jednotky. Španělský král abdikoval a na jeho místo dosadil Napoleon svého bratra Josefa. Francouzské jednotky narazily na mnoha místech na silný odpor a vojenský kontingent bylo nutno zvýšit na 200 tisíc. Zároveň využila situace Velká Británie a vylodila své vojsko v Portugalsku. Josefovi se sice podařilo obsadit Madrid, ale drobná válka nadále vázala značné francouzské síly. Část španělských pokrokových osvícenců a přívrženců pokrokových reform a francesados po francouzštělí přivítala francouzskou intervenci jako možnost modernizace země a spolupracovala s Francouzi. Jiná část přívrženců reform však viděla východisko v protifrancouzském boji, který se opíral o obnovenou stavovskou reprezentaci Cortézy. Jejich cílem bylo dát Španělsku ústavu liberálního typu podle francouzského vzoru, ale zachovat nezávislost. Nejsilnější složku protifrancouzského odboje tvořili ovšem monarchisté, využívající vlivu církve na rolnické masy. Napoleonova vojska narazila ve Španělsku poprvé na odpor, který nedokázala rychle zlomit. Francouzských potíží chtělo využít Rakousko k překvapivému útoku. Ten se však nezdařil a rakouské oddíly byly naopak roku 1809 na hlavu poraženy. Císař František I. byl nucen podepsat pokořující mírové podmínky, které zahrnovaly nejen další územní ztráty a nucené spojenectví s Francií, ale také sňatek císařovny dcery Marie Louise s Napoleonem. V roku 1810 se zdálo, že Napoleon je na vrcholu moci. Bylo to však pouhé zdání. Ve Španělsku trvala drobná válka. Jeho obyvatelstvo kladlo Francouzům houževnatý odpor. Závažnější však bylo, že se Velké Británii podařilo prolomit kontinentální blokádu v Sundu. Její loďstvo napadlo Kodaň, kterou roku 1808 střelbou zapálilo a vynutilo si na dánském králi průjezd na Balt. Tam se anglickému obchodu vedle švédských přístavů otevřely roku 1810 také přístavy ruské. Velká Británie navíc kontrolovala obchod s Portugalskem a zajistila si výhodné pozice v přístavech Osmanské říše. Napoleonova kontinentální blokáda se hroutila, zatímco anglické lodi nadále úspěšně blokovaly francouzský vývoz. Obchodní válka se obrátila proti Francii.
V důsledku odbytových potíží chudlo rolnictvo a nebylo schopno plnit berní nároky státu. V rostoucí míře sahal stát ke zvyšování nepřímých daní, které ovšem způsobovaly zvyšování cen a postihovaly široké vrstvy spotřebitelů. S poklesem jejich koupěschopnosti se začaly projevovat odbytové potíže i v některých průmyslových odvětvích, takže rostla nezaměstnanost a především obecná nespokojenost s válečnou politikou císařství.